Osobně říkají 50 cent. What? A kromě repu, jezdí docela pěkně na motorce, teď vám to dokáže. Poprosím tě o jméno. Lukáš, tak ještě než to začne motor, přijde si plyn. Vidíš, že ta motorka prostě moc nedává. Tak pod tebou je sníh, si představ, no? Takže tu motorku musíš dostat nahoru. Svojí silou, jak jsme říkali, rozhoupení stupaček. Nohama do ní se opírej. Tak za ním. Více zapoň dozadu. Vypni motor. A zůstaň takhle vyset, jo? A když máš vyplej motor, pak se pomalinku posouvej spíš, jo? Ale chce to kousíčky. Jak to je snažte vracet, jemně pracuj s motorem. Jdeme na to. Já špice, Zavři si vždycky ten plyn. Tak. Dopředu jde jako dostaneme se motoru. Více zakonit, no. Chce to trošičku více zakonit. Neblbej, jo. Jirko, já to řeknu takhle. Motorka, aspoň ta naše, je jako ženského, takže se na ní musí jít. To je ono, s citem. Rozmerují víckrát, dvakrát, třikrát, pak zajímavé. Hansle, lidi, vyběž baterky, ale. No, jako na Mustangu, Anel. To jsou tak 200 vteřin, ani ne. Kdy to co síly? Máš ještě sílu? Možná by to bylo dodat kapucu, třeba to pomůže. No. Tak ty jsi správný hiphoper. Správný debílek, ne vole. Nebo ne, ale. Jenom ta kapuca a hned se ti změnilo těžiště. Simulace jízdy na zadním kole, soutěž expozice městské energetiky, která probíhá každý výstavní den, vždycky od 11 do 16 hodin. A na motocyklu v této chvíli konec jízdí. Nejlepší čas dnešního dne zatím drží David Viroušek, 16 vteřin. Kolik, Jirko? 4 vteřiny je zatím nejlepší čas. Anel, to dáš? Už tam ne 3 minuty. 4, vole. Já na druhou stranu ale musím říct, že Jirka má srdce bojovníka. Lukáš. To je Lukáš. Já Lukáš, já mu říkám Jirka. To je jedno. Tady jste jak tak blbej. Tak kromě uměleckého jména 50 Cent můžeme být ještě Jirko, jo? Člověk si to vyvolává domů. A ačkoliv má ruce už jako orangutan, nechce to znát. Ta kapuca pomohla. Hansle, teď vyběž baterky. Večer přijde domů a nebude hejbat rukama. Spadla mu kapuce. Bylo to dobrý, teď to napiskáte. Máš se jít na proceduru.